Tak dneska tady mám kaštanovou besty Pavla Novotný. Díky, ahoj. Pavle, moc jsem se těšil, až tě dostanu do podcastu. Trvalo to díl, než jsem chtěl, ale konečně seš tady. A ty seš tady rovnou s podle mě velkou novinkou, teda co jsem se jako dozvěděl. Dozvěděl, no. Skončil jsem oficiálně na ABC Braník, teďko v úterý. Jak se to semlelo? Ještě v úterý, vlastně úterý po tréninku sezóny. No, byly tam nějaký neschody s trenérem, tak to vzniklo tak, že jsem musel skončit já, ale asi to vypadá, že skončí i trenér. Takže vlastně skončí dva najednou. A proběhlo to v klidu nebo si vybouch? No, ale úplně v pohodě to jako proběhlo. Podali jsme se ruku a všechno OK. Jak má být? Je to fotbal. A už víš, co tě čeká příští sezonu? Ale nevím, dneska jsem nějakou schůzku s jedním pánem ohledně jako jednoho angažmá. V sobotu mám další schůzku s jedním pánem ohledně jednoho angažmá, docela jako dost čekanýho, který asi všichni čekají, že tam přestoupím, to asi každý pochopí, kam asi zmíří mý možná kroky, ale ještě si to nechám otevřený, takže nevím. Ty jsi takový vyjednavač. No, jako, ale vyjednávám, jako vyjednávám hodně rád. Takže tak, ale nevím, ještě fakt nevím, netuším, nechám dveře otevřený, uvidíme, kdo se ozve a třeba ještě postoupím někam třeba do vyšší soutěže. Já bych teďka zase se trošičku odprostil od toho přebodu a chtěl jsem se tě zeptat, co bylo tvoje nejlepší období tvé kariéry, co vnímáš? To je moje, člověče, asi na motorletu jedna sezona, jsem vyhrál nejlepšího střelce divize B snad dokonce, jsme skončili sedmý, ale jako střelecky byla nejlepší a potom fotbalová, mý zahraniční angažmá jsem dva roky v Německu a žil jsem tam. Tak jsem jako poznával jako jinou kulturu, trošku jiný fotbal a je to jako fakt je to něco jiného to Německo, než jako my si tady v Česku myslíme pořád i ty nižší soutěže. No. No, ty jsi hrál pátou ligu? Pátou ligu, no. Což je vlastně ekvivalent tady pražského přeboru, ale no, to rovnou asi můžeme. To teda není úplně, no. Stolu, no. Že víme, že ta úroveň je trošičku někde jinde. Přesně tak. Tak když bychom zůstali u té úrovně, můžeš nám to nějak blíž popsat? Ale můžu určitě, jako, ale my jsme třeba například z Dukovožní město dali jedno přátelé, když jsme byli v šestý, myslím, že já tam šel do šestý soutěže, do šestý ligy, to jsme vyhráli o 30 bodů. A hráli jsme zrovna v zimním, na zimním soustředí jsme dali z Beleku, jsme měli Belek, jsme měli bohatýho majitele. Jsme jeli do Beleku, potkali jsme tam Dukovožní město, přátelák. Tak jsme jim dali, ale v 10. minutě to bylo 7-0. Jo? Tak koukali kluci všichni, jako koukali, co se děje. Tak jako když to takhle shrneš, tak jako my jsme byli v 6. jako v Dukle, Jižní město, tam byla Vidlička, Byčaník a tyhle ty, a my jsme měli 7. Jo? Takže si to jako můžeš takhle srovnat. A takže si myslím, že takový střed třetí ligy, no, si myslím já, ta pátá německá. Ale jako vysoko, jo, já jsem takový třeba Lokáda, no, taková Lokáda plus minus, můj názor. Já když jsem si v Německu zkoušel nějaký testy, přišlo mi to vždycky hrozně fyzicky náročný a to já jsem jako docela naběhaný. Tak... No to já vím, že ty seš, no, taky jsem ti tam pomáhal. Ale jo, je to fyzicky trošku jiný fotbal, jako není to úplně tak jako o práci s míčem, ale spíš o fyzičnosti, no, hodně jako soubojů, hodně běhání, hodně sprintu. Což jako pro mě bylo docela OK, no. Ale pak zase na svou vejšku, tak jako furt jako 90 minut sprintovat, tak nemáš úplně tu sílu do toho vápna potom jako hrát úplně jako to, co chceš, jako co tady, jako si najdeš to místo, trošku si odpočneš, tak tam jako musíš 90 minut jako lítat, no, zleva doprava. A musel ses na to fyzicky adaptovat, zvykal jsi nějak? Ty vole, člověče, jako já s tím úplně problém nemám, jakoby, a jako musím jako i přiznat, že jsem tam jakoby jeden z nejlepších jako fyzických jako fondů úplně v tom týmu, jo, a když jsme měli nějaký testy, tak jako já jsem to víceméně jako byl jako skoro nejvyš. Ale bohužel taky u mě jako klasický problém jako byl s trenérem občas, no, tak jako tam to úplně nesedilo, ale protože mám takový menšího zrůstu, no, takže byl takový prostě problém takový, no. A nám vyšším to jako trošku jako nám to pak ty menší dávají sežrat, jako když jsou jako nadřízený. No, se napoleonský syndrom klasicky, no. Jako myslíš, jo, vážně? Je to tak, no. Jako tam to bylo úplně jako, ale jako úplně jako vidět, jako brutálně, no. A samozřejmě jako když jsi byl jako Čech, tak jako je to těžký, no. Jako musíš jako cizinec být dvakrát lepší než ty domácí, jako že to jako je dost je to těžký, když tak řeknu, že jako proniknout. Ale my jsme tam jako dva roky byli, nás nikdo jako nikdy nevyhodil, ale my, protože s tím jedným kamarádem Martinem Kopáčem jsme se už rozhodli, že už je to dost. My už jsme jezdili víc a víc do Česka jako za rodinou, protože jsme tam byli bez rodiny, tak jsme se rozhodli, že prostě skončíme, no. Tak jsme pak šli ještě společně na půlroční angažmá do divize do Hořovic. Pak jsme se rozutekli od sebe každý, no. Až jsme každý svojí cestou jinam.
Co finančně? Já vím, že ty jsi fotbalem si schopnej slušně vydělat. Bylo to Německo ještě někde úplně ústřelený jako jinde? Bylo jako ústřelený jinde, ale ne tak, jak si ty lidi myslí. Jo? Myslím, jako tam je to hodně položený na práci. Jako my jsme měli totiž k tomu práci, tak když si s tou prací si vydělal jako slušný peníze. Ale nebylo to tak, co si ty lidi jako úplně myslí, že tam máš ústřelený jako úplně jako mimo. To zase není pravda. Jo, ale vyděláš si slušný peníze, nepředřeš se, když jsi jako fotbalista, když jako ten tým na tebe stojí, ten manažer na tebe, jakoby, ten ti tam chce. A stál na tobě tým? Stál, první rok stál, potom míň a míň, ale jako pořád to, myslím si, že, jako, že bych to jako tak vypadalo, takže jako, že to není, jako, že to furt na mě stojí, a to pro mě to je dost důležitá věc. Ale hlavně ta kabina byla super, jo, myslím si, že s tím Martinem jsme byli dost oblíbený v té kabině, což je dost tak jako výjimečný, že jsi v cizině a jsi dost jako oblíbený. Ale pak už to bylo jako míň a míň, no. Jako pak jsem pocítil, že už prostě ten trenér už hledá něco jiného, tak možná to jako by uspíšilo to, že se pak jako vrátím, že to bude jednodušší pro mě jako určitě, no. Než abych tam kde seděl na lavice. Ty jsi uměl německy, než jsi tam jel? Vůbec jsem neměl ani slovo a naučil jsem se to všechno, jako všechno postupně jsem se naučil, no. V kabině hlavně jsem se učil, no, protože já mám rád jako srandu v kabině. Takže jsem musel dělat nějak ty forky, že logicky, takže jsem se jako všechno jsem poslouchal, a na diskotékách a v hospodách, tam se naučíš nejvíc, no. Tam mám to jako, tam mám to šlo velice dobře po dvou pivech. To by jako, tam jsem výborný. A po těch dvou letech teda umíš německy? Jako po těch dvou letech můžu říct, že umím plynule německy, no. Že ti teďka někdo zavolá z Německa? Tak jako rozhovor jako zvládnu, ale samozřejmě potřebuji jako trošku, jako nemůže to být nějaký náročný, jakoby věty, než se do toho dostanu, ale zvládnu to bez problému, no. Což je velká výhoda, to jsem se jako po těch dvou letech naučil ten jazyk. Mm-hmm. Takže mi to taky dost pomáhá. A občas, jako když kluci chtějí někam do Německa, tak se jim pomáhám snažit jako nějaký angažmá najít. No. A děje se to ještě hodně? Ale děje se to ale míň, protože to euro šlo strašně dolů, jakoby, jo. Takže jakoby se to strašně vyrovnává jako s Českem. Takže už ty podmínky nejsou tak zajímavé, jak byly dřív. Takže jako tím klukům třeba jako říkám, radši zůstanou někde tady, hrajou někdy, jakoby, že když plus minus třeba 2000 korun, aby si jezdil tam jako do Německa, to úplně jako si myslím, že už není jako tak jako zajímavé, jak to bylo dřív. No. Je pravda, že častěji to bývá tak, že kluci někam dojíždějí, ale ty jsi se rozhodl tam být úplně, proč jsi měl takhle? No, protože si myslím, jako, že aby si poznal tu kulturu a všechno, aby si si trošku jakoby posunul lidsky, tak jako je důležité udělat ten krok. Jo. A já jsem udělal prostě ze dne na den, jo. Jsem se prostě rozhodl. Nechal jsem tady jednu přítelkyni, kterou jsem neměl dlouhou dobu a řekl jsem, že prostě jdu a šel jsem. Jo, a jako bylo to nejlepší asi rozhodnutí, jo, protože si poznal jiný svět, ale mě se zbalil se z větašky a šel si prostě do Německa. No. Ale samozřejmě to jako bylo v dojezdivý vzdálenosti, takže bylo to kousek od Norimberka, my jsme byli za dvě hodiny zpátky jako v Praze, takže jako to nebylo tak hrozný. Ale jo, jako jsem na ten krok rád, jako jo. Neznám osobí, který prostě i ve vyšších soutěžích prošli jako německém a hlavně tam bydleli, že jo, že zažili přesně tu kulturu toho, jakoby, že si tam žil, ne, že si tam nejde na sobotu pro peníze a za dvě hodiny si byl pryč. Tak je to prostě jako velký rozdíl, no. Když tam žiješ, poznáš tu kulturu, tak je ten německý život je jiný než ten český, prostě je fakt jiný. Co je německý život? Pondělí, pátek, práce, pak ty, co nedělají sport, tak se ožeru jako dobici, sobota se ožeru jako dobici, v neděli spí a v pondělí se znovu. Jo? A takhle jedou prostě pořád. Jo? A pro ně je fakt jako nejčistší fotbal. Tam tam není vůbec žádný jako jiný sport, to je žádný hokej a nic jiného, jenom fotbal. Jo? A tam je ty nižší soutěže, tam tím žijou strašně moc. Jako jo? I když to jsou třeba horší fotbalisti někteří, tak ale jako prostě jenom fotbal. Jo? To je pro ně fakt alfa omega, úplně to. Nikdy jsem nezažil jakoby kulturu toho, že ten nic nezajímá nic jiného než fotbal. Jo, všechno se točí i v práci okolo fotbalu. Jo, jenom nic jiného, prostě fakt jako alfa omega je fotbal. Tam. Ty hodně fotbal sleduješ i ty nižší soutěže tady v Česku, nachodil jsi i to Německo hodně, máš to nakoukaný tam? Ale jezdili jsme tam jakoby ty víkendy, tak jsme se tam jezdili dívat na nějaký fotbal, jakoby na nějaký zápasy, ale my většinou potom spíš ze začátku, to jsme jezdili hodně, se dívali na ty okolní jakoby, ty týmy, ale pak už samozřejmě skončil zápas, tak jsme si jako s mým kamarádem jsme zvali prostě auto a jeli jsme do Praha, mohli jsme do Hradce jako za rodinou, nebo jsme prostě byli tady v Praze. No. Jako to máme jako lepší po tom zápase tady v Česku, než jako Němci. Jo, tam my jsme hlavně žili taky menší vesnici, tak jako to nebylo tak společensky zajímavé jako ta Praha. No, prostě. A když jsme pak ty kluky z Německa vzali sem, tak ty byly jako utržení. Jo. A občas jsme s těma klukama jezdili do Plzně, tak tam je to jako taky zajímavé, taky je to bavilo tam. Jo. Ale tam to jakoby společenské vyžití není takový jako tady. No, prostě, no. A ty dvě hodiny není tak strašný. A prostě když tam nějakou korunu vyděláš, tak tady si vyplatíš nějaký hotel, nebo já jsem si bydlel u rodičů, já jsem bydlel třeba Martin, jsem bydlel se mnou jako u Segry třeba například, ale
jako ten život společenský je lepší tady. No. To jako nám strašně chybilo. Jo? Jako ty víkendy a prostě, že jsi se pokecal s kamarádama a užil jsi ten, jakoby ten, i jako když to řeknu tak jako blbě, i ty ženský, tak to je prostě to je něco jiného jako tady a než tam. Jo? Tam nejsou moc pěkný holky a tady prostě jsou pěkný holky. Jo? Je to tak prostě, jako nemůžu říct, že tak není. Jo? Tady jsme se jezdili hodně tím společenským životem jako sem hodně. No. Ale bylo to hezký, byly to hezký dva roky života. A furt na ty kamarády furt vzpomínám, furt jsme spolu v kontaktu a občas se vždycky jezdí, třeba na rozlučku se Soborou, tak to tady vždycky spunktujeme tady a dáme si drink a je to super. Musím říct, že je to fakt dobrý. Doporučil bys to mladým klukům, nebo už je to Německo třeba spíš pro kluky, který se nechtějí jako prosadit do profi a radši si třeba někde chtějí vydělat? Ale každému doporučuji ten krok, jako jestli tam smyslí s fotbalem vážně, tak ale by ne jezdil tady tyhle nižší soutěže jenom jako za 150 euro zápas plus minus, ale by třeba fakt zkusil ten krok, že prostě se tam odstěhuje, půjde do nějakého skladu, kde mu ten majitel dá jako nějakou lehčí práci, kde si něco taky přivydělá a zkusí se naučit fakt jako žít s nima. Jo, a jemu to strašně pak pomůže i fotbalově. Jo, když ty klukama jsi jako v tom týmu a v té práci celý den, tak se k tobě taky na tom hřišti chová jinak, než si tam jenom přijdeš pro ty peníze, tak je to taky tak jako tak aby na sebou tak nežije, tak jako kdyby si tam byl pořád. No. Takže to jako myslím si, že určitě, jestli někdo má zájem, tak ať zkusí ten krok, aby tam bydlel a žil s nima. Je to něco jiného, než když fakt jako v sobotu zbalíš tašku a odejdeš s klukama tady plný auto nikam za vesnici, do Německa do první vesnice, odejdeš zápas a máš hned zpátky, jako abys viděl jenom peníze. Jo, většinou to tak se nakončí, takže ty týmy tě vyhodí za rok. Jo. Vždycky většinou tak prostě je. Ty hlavně pak jako moc ani netrénuješ v tom Česku logicky, že jo, protože jsi jako nemáš zaprý kde. Jo, nikdo tě jako nechce moc, aby si v týmu, jako, kde nehraješ, aby si moc jako trénoval, což je logický. Že jo? Nebo to musíš mít fakt jako tam známosti v tom týmu a prostě ty tréninky, jako, že chodíš do fitka nebo jako chodíš vole běhat, no, tak jako sorry, to není fotbalový trénink, jo? To je něco jiného. Což jako většinou ty lidi takhle mají, ale pak ta výkonnost je strašně dolů. Že jo? To, jako, ty tam přijdeš jako natrénovaný tady odsaď a pak jako víš postupně, jak jako klesáš a zapadáš tam mezi ty němčoury, jo? A pak jako už pro ně nejseš tak zajímavý. To tak prostě je. A když netrénuješ a ty fotbalové tréninky a fakt jako to je něco jiného, než jako když tady běháš po lese, to ti nic nedá. Chápu, no. Byli v páté lize už profi týmy? Ale byli, ty nahoře byli už profi týmy, většinou tam byly i Bčka, víš, my jsme třeba měli Woodburg Kickers, který hrajou druhou ligu, tak ty měli jakoby Bčka, my jsme tam už chytli asi nějaký dvě Bčka, takže ty už profi byli, jo, to byly jako 19. kluci, jako tady třeba Dukla, Bčko a takhle, jo, a to už byli profíci, no. Jako prostě mladý najetý němčuři, no, prostě. Jo, a prostě běhali, fakt jako byli najetý, no, ale to jsou vazby, jo, to nejsou prostě, to jsou fakt jako udělaný fréři, no. To je prostě, oni jsou taky základ, no, pro ně ta fyzická jako zdatnost je fakt základ, no. Vrátil se z Německa do Prahy. Co tě tady pak čekalo? Jak jsi řešil práci? Ale právě jako výhoda toho bylo je, protože jsme měli jakoby na český poměr jsme měli velkou výplatu. Takže jsme byli na úřadu práce půl roku. Jo. A to my jsme měli jakoby nejvyšší možnou jakoby sazbu na úřadu práce, 6 měsíců placenou. Jo. Takže jsme jakoby hledali práci, ale jako bohužel jsme jako žádnou nenašli. Logicky, že jo, no, jako nabízili nám nějaký práce, ale tak jako když se oni řeknou třeba pojďte dělat plavčíka, jo, ale jako my jsme měli jako děti jako řeknou, no má, jak jsme měli 20 tisíc jakoby na úřadu práce a oni nabízeli plavčíka podělat za 15. Jak říkám to, já nejdu prostě, když jako prostě. A já jsem si dal klasicky jako na úřadu práce jakoby do toho dotazníku, co chceš dělat, tak jsem profesionální trenér, že jo, tak jako fotbalový, tak to ti nikdo asi nikdy nenajde, že jo, logicky. Takže jsme tam 6 měsíců s tím kamarádem vydrželi, jsem si představil, jak hledají trenéra. No jasně, no, tak jako nelogicky, ale a pak přesně jako jsme měli tady to 20 tisíc a pak jsme měli něco za fotbal, jakoby dobrý peníze, takže jako my jsme s tím Martinem žívali krásně. Jako, jo. My jsme fakt jako měli půl roku jako dovolenou krásně placenou, jo. A to jsme na divizi, takže my jsme byli jakoby profíci v divizi. Jo. Což k tomu jsme měli ještě služební auto, jsme měli od klubu, my jsme se měli fakt jako super. Jo. Krásný půl rok jako fotbal, bohužel, jako, když tak řekneš, tak ty musíš jít každý půl rok jako, jo. Fotbalově, tak to bylo krásný půl rok. No. Ale bohužel nic jsme z toho neušetřili, no, klasicky. Klasicky bohužel. Takže eura jsou pryč, jo. A eura, to už byly pryč, jsem přijížděl, jo. To už nic bylo. Jako. To jsem vždycky k sekře, jsem vždycky schoval nějaký peníze, no. Byla sobota, tak jsem vždycky jel pro ně, no. To byla, víš, jako vždycky před pár toho, před pár toho školu jsme vždycky pro ně museli zajet, no.
Ale teď už jako úspěšný podnikatel musíš asi umět počítat. Musím umět počítat a jako počítám, už se rozdělil peníze jako jak na práci, už mám rozdělený jakoby finance pro práci, tak na svůj osobní život. Jo. Jako já mám osobní život dost drahý, prostě rád se bavím, jo, mám prostě rád společenský život, takže jako je to dost drahý, ale už mám to rozdělený jako logicky. Dřív jsem to neměl, teď už to mám prostě rozdělený firemní peníze a osobní peníze. Mě u těch podnikatelů, zvlášť u těch úspěšných, vždycky nejvíc zajímá ten začátek, protože to mi přijde jako nejtěžší vlastně se do něčeho pustit. Jak k tomu vlastně dojde, kde vzniknul ten nápad, jak se k tomu dostal. Si můžeš úplně jako popsat nějaký bod, hele, dva, možná minus dva, jak k tomu došlo, že teďka děláš, co děláš? Hele, já prodám domácí spotřebiče, veškerý domácí spotřebiče prodám, mám firmu Novotný elektro, teďka CZ, kdyby cokoliv, jo, není problém, ale volejte, ale jo, ty, jak to vzniklo, no, je to jako dost jako náročný, jako mám to jako vysvětlit, no. Jak mám celou rodinu, která se jako okolo toho jako ochomejtá, jo, jako můj děda byl jako výborný chladěř, opravoval jako by chlazení. Můj táta se do toho furt jako cpe, že opravdu jako ledničky. Můj strida je výborný, taky jako by chladěř, ale trošku jiným způsobem. Jo, jako by trošku jako spíš jako ty to chlazení v restauracích. A jako by chyběl tomu takový článek jako by toho prodeje. Jo, a nějak si k tomu jako by dostalo toho, že bychom mohli začít prodávat, no, ale jako můj biznis začínal jako by úplně jako já jsem nedostal žádnou finanční injekci, úplně z nuly. Jo, jako já jsem měl prostě prázdný krám. A také to začalo. Já jsem jako nedostal nikdy jako nic jako by na začátek, jak třeba dostáváš jako od rodičů prostě zkus rozjet nějaký biznis, tak také to jako nikdy nebylo. Jo? Jako, takže prostě je to super, že to uděláš jako by z nuly. Jo? Je to prostě hezký, ale je to furt jako strašně práce. Jo? Jako, mám strašně velkou konkurenci, což je skoro jakoby neřešitelný to jakoby přeje přeskočit, ale furt je to denně práce. A to se nezastaví jako nikdy. Jo, tady prostě já si nemůžu prostě přijít do práce a říct prostě dneska ne, já musím furt jako jet. Jo. To je prostě zase problém toho, že ty furt musíš, jo, jakoby, a já těžko deleguji jako lidi jiný, aby dělali za mě, jo, protože já furt, jako když mám šanci to dělat, tak to dělám. Jo. Ale jako taky občas si říkám, proč jako nedeleguji jako lidi okolo sebe, jo, že ti to strašně ulehčí práci, ale já ještě nejsem schopný jako prostě ještě to překousnout tak, abych jako koukal na ty lidi a oni dělali. Jo? Takže si fakt jako občas to nacpu na sebe tolik, že fakt jako jsem úplně jako hotový. Jo? A pak už jsem jako i nepříjemný. Jo? Jako víš, jako jsem nepříjemný jako na ostatní. Jako v práci tolik ne, ale jako i na ostatní ve svém jako okolí jsem taky nepříjemný. Jo? Ale protože to mám moc, ale to je moje chyba. Ale těžko deleguju jako lidi okolo sebe a nechci na ně koukat, jo? Protože samozřejmě furt myslím, že já to dělám nejlíp a i když samozřejmě někdy jako mi pomáhají kluci třeba z fotbalu, víš, že protože samozřejmě některý prostě chtěli nějakou brigádu, tak furt jakoby, jo, nikdy tě neudělej, tak to uděláš ty, jo, a já jako nechci na ně prostě řvát, nebo takhle nechci jim prostě jako rozkazovat, furt to jako tak nemám, jako bych jim rozkazoval, takže jako to jako do budoucna se naučit, abych delegoval jako okolo sebe lidi, abych si trošku jako uvolnil, no. Ale je to fakt práce. Máš ty full-time zaměstnance už? Mám ségru, jo, mám ségru jako full time a brigádníky některý, jo, jako já to mám postavený jako by narozený biznis, jo, jako by já těžko věřím jako ostatním, protože jsem si prošel už jako nějakýma životníma jako by situacema, takže vím, že když dáš do biznisu nějaký ostatní lidi jako z nějaký lidi, který neznáš, tak jak ti prostě, ne, neříkám, že všichni, ale koukej do toho a vidějí si myslí, co nevyděláváš a kecej někde něco, co není moc pravda, jo, takže jako by já to snažím se furt postavit jako na rodinu a už jsem měl jako full-time zaměstnance od ciza a nebylo to úplně optimální. Jo, prostě ty lidi si totiž myslí, jako když prodávají ty spotřebiče, vidějí ty velké částky a oni si jako myslí, že když máš velkou částku jako v kapse, když prodáš hodně spotřebičů, jako že to je víceméně jako výdělek. Jo. To prostě není. Jo. Taky za něco to zboží musíš koupit, něco stojí nějaká ta propagace toho, jako toho obchodu a něco, ale ty lidi si furt myslí, že plácnu, ty koupíš pračku za 1000 korun, prodáš za 6. Jo. To prostě neexistuje. Jo. A to ty lidi si myslí, že to jako, že ty jezdíš doma se 70 000 jako čistý zisk. No. Tak to, také se to pak jako ty lidi rozkřikují okolo tebe, víš, a lidi na tebe koukají přes prsty, co jsi jako za člověka, kolik jako vyděláš peněz. Jo. A to je není úplně, to jako není správný. Takže jako ty to musíš všechno držet pod pokličkou, ale tam není co. Jako, tam je to jako v našem třeba biznisu jako skoro jako nejmenší marže na těch jako prodaných věcech. Uh-huh. No, protože se jako, hodně se samozřejmě točej, ale není to takový výdělek, jako si ty lidi myslí. A pak samozřejmě říkají ty věci, které prostě není pravda. A mě to samozřejmě uráží. Jo. A ti řeknu prostě jednoduše. Ale pak jim řeknu, tak mi pojď, zkuste mi něco prodat. Jo. Víš, jako, že to jako prodej cokoliv je těžký prodat něco. Jo, jako, že jako obchodník, podnikatel, ale nikdo nic neprodal nikdy.
Jo, a ukaž mi, jako, jak prodáš něco. Neprodáš ten tak, jako pojď na ulici a prodej něco. Víš, jako to je jako taky ta věc, kterou ty lidi jako myslí, jak jsou chytrý v hospodě a všechno umí prodávat, všude by mohli jenom dělat, ale ukaž to někde, neukážeš. Jo, ukázaná platí, čísla platí, no, tak je ukáž. Co je tvoje konkurence a jakou máš ty konkurenční výhodu? Ale konkurence, tak samozřejmě ty konkurence, to nemůžu brát ani konkurenci, jako, tak to je, tak tyhle ty nejvyšší, jako je třeba MOL, Alza a tedy, tak to není ani konkurence, jo. To nevím, to je, nedosažitelný, jakoby. No jako v Česku, nevím, když to srovnám třeba s Itálií, kde jsem teďka jako strávil spoustu času, tak je všechno takový hodně v rukou těch velkých společností. I je tady jako třikrát víc obchodních center a všechno tak jako se docela bere z rukou těch menších podnikatelů. Ty jdeš trošičku proti tomu, tak jak se ti to daří? Ale je to to samé, jako to říkáš ty, je to všude stejný. Jo? Tyhle ty největší firmy, jako jsme se mi teď, jak jsem zmiňoval, teď kontakty ti rozhodou, jako budeš mít cenu, prostě ti to rozhodou oni. Jo? Oni ti rozhodou, protože oni když řeknou, že tento mám jako levný, tak ty to prostě upravíš, protože ta společnost, která ti to prodává, ty výrobci, tak prostě si nechtějí tyhle ty vlky naštvat. Jo? Ale u mě je prostě výhoda to, že to dělám, jako rozumíš, mě zavoláš a všechno vyřešíš jako s jedním člověkem, není tam žádný robot. Víceméně 90% jako věcí ti přivezu i já. Jo? Prostě ty odbornosti udělám, zapojím ti to. A je to něco, víš, jako ten lidský přístup jako k tomu zákazníkovi, což u těch velkých nemáš. Jo? A to je prostě, když se ti s tím stane, tak mě zavoláš, je to za 10 minut vyřešený. Jo? Ale když voláš tamhle na MOL plácnu, tak je to přepojte z jedničky na dvojku, z dvojky na trojku, ze čtyřky na pětku a než se dostaneš k tomu cíli, tak to típneš. Jo? A to je prostě strašný. Jo? Tam je tam osobní ten přístup tam není. Jo? Je prostě oni to berou jakoby masiv. Jo? Je to jako nezajímá. A mě zajímá každý zákazník zvlášť. Jo? Já se ke každému zákazníkovi chovám zvlášť a vím, když mi zavolá třeba za rok, tak už podle jako hlasu poznám, kdo to je. Jo? Takže jako už mi to jako doskočí, už vím, jako co, tam, jako co jsme tam prodávali a víceméně už, jako už vím, jak se s nimi bavím. A já se s nimi jako bavím jako na trošku na jiný úrovni. Že? Já se s nimi jako nebudu říkat, se s nimi bavím jako, jo, jako já se s nimi bavím jako víc s přátelema, než jakoby, jako prodejce, jako zákazník, jo, víš, jako mám s nima trošku jiný jako vztah, jo, a ona to nikdy, jako samozřejmě nikdy to nemůžeš dělat, ale nikdy to má výhodu, jo, že si prostě to řekneš tak jako normálně, nebudeš tam povídat ty odborný názvy, aby si toho člověka úplně jako zničil, ten vůbec nerozumí, co to je, ale bavíš jim vysvětlit, že to normálně, jo, a i když ti lidi třeba zavolají, tak já jim prostě řeknu, hele, kupujete si něco, což můžete jít tady o 2000 jakoby na jiný produktu levněš, je to úplně to samý. Jo, a ty lidi jakoby jsou rádi, že ty jim nenabízíš jako něco dražšího, protože si asi myslíš, že budeš mít jako větší výdělek na tom, ale jako něco níž. Víš, jako, že jim prostě ukážeš to, že je to to samý a oni jsou jako rádi, že jim jako řekneš věc, že ušetří nějakou korunu. Jo. A u mě se dá jako ušetřit nějaký jako koruny, hlavně výhoda to je, že ty kluci teď, co já znám od nějakých fotbalistů, tak si teď je to doby, že si prostě kupují ty baráky a tyhle to bydlení, takže si to třeba umět se i vybaví, víš, jakoby, takže se jako dá se tam ušetřit jako velká částka na tom, no. Takže tak. Sáhodlouhá odpověď. No, takže u mě je těžký, no. Můžeš bojovat cenou s těma většíma společnostmi? Ale jsou nastavený ceníky, které ty ceníky držejí, ty společnosti, takže musíš ty ceníky držet, jo. Ale s cenou se dá vždycky bojovat s tím zákazníkem jakoby potom, jakoby, když ho máš jakoby, už ani ne na telefonu, taky už nelze, ale dá se ta cena upravit prostě podle toho, když se s tím člověkem domluvíš. Jo. Vždycky jste se nějak udělat s tou cenou. Nějak jako, ne na každém kusu, ale na nějakým se dá. Samozřejmě našeho biznesu rozhodne se na tam, jako je nic jako za rozdíl. Tam není jako žádný rozdíl. Jo. Ta pračka jede z jedného skladu tý firem a není žádný jako rozdíl. Jo. Takže tam jenom vyhráváš tu cenou. Ale ta cenu si rozhodou vždycky ty nejvyšší. Jo. A jak se dostal do povědomí? Protože přece jenom teďka už jsem tě i potkal vlastně na Google, aniž bych. Ale já, jako, když řeknu takhle, já třeba tyhle ty jako Google, tyhle to já vůbec neplatím. Jo? Já se za to dostávám do povědomí prostě jako přes to, jenom prostě přes to svoje, jakoby, víš, jako know-how, že prostě, hele, přes kamarády, no. Jako začal jsem kamarádama, ten to pověděl tomuhle, ten to pověděl tomuhle, ten to pověděl tamhle tomu. Jo, takhle jsem já začal. Ale já třeba jakoby reklamy neplatím vůbec. Neplatím Facebook, neplatím Instagram, neplatím Google, protože to pro mě zatím nemá význam, protože mám obrovský, ty konkurenty obrovský, ale platím zase hodně, jako platím ty srovnávače, jako to Heureku a zboží, to jako mě stojí dost peněz, jako fakt hodně peněz. Myslíš, to je takový výkonnostní marketing. To je takový výkonnostní marketing a teď ty lidi se naučili už i ty starší po tom covidu si jako najít ten model, jako co jak se jmenuje a přesně si jakoby vjet na zboží a nebo na Heurece. Jo, jakoby tam si to najdou, jo. Tam jak teď už je to jako taková alfa omega, že to teď jako hledají tady, už si to nehledají tak jako by na Alze, ale tady najdou dřív sem, jo. A do budoucna stejně jako je ten u nás ten biznis tak postavený, že
Alza bude jakoby Google, jo. Ty když budeš něco hledat, tak prostě půjdeš na Alzu a tam si to naklikáš a tam ti to vyjede, jo. Protože oni tyhle ty velké společnosti začnou skupat všechny tyhle ty malinký a budou bojovat jenom mezi sebou. Jo. Já už jsem jako nabídku takovou měl, ale nepřijmul jsem ji. Jo. Jako mě chtěl koupit ta jedna, ta druhá společnost, ta červená, ale prostě přeze mě nejde vlak. Jo. To já bych prostě dokázal přes sebe dělal. Jo. A to je, tam pak jako jim odezdáváš obrovský procenta toho prodeje. Jo. A oni se jako nic nedělají a bohužel jako ti sežerou, že jo, samozřejmě, jo, logicky, ale některý ty prostě lidi prostě na to už jakoby nechtějí to dělat, jako máš jakoby marketing zařízený přesně, ale já bych prostě, já to dělám 5 let a teď jako těch 5 let jako zahodíš jako do koše a to prostě pro mě není, no. Takže to byla nabídka, že bys dostal třeba nějaký peníze, nebo bys byl jakoby pod nima, ale dál bys normálně fungoval. Přesně tak, jako oni by ti dali nějakou, jakoby, že by tě prostě vyplatili z tu firmu, jakoby skoupili a ty bys jakoby udělal jejich výdejní místo jakoby, a pracoval bys jenom pro ně dál, jakoby se svýma jakoby zákazníkama, co máš, jako se svojí databází zákazníků a prodával bys a dával bys jim nějaký procenta z prodeje. Byla to nabídka, co tě aspoň trošičku donutila se zamyslet, nebo si dovolil to smet ze stolu? Ale některý určitě, jako některý, jako lidi v okolí mi jako řekli, že by do toho šli, ale jako, hele, bylo to řádek milionů, ale já jsem, pro mě jako ten biznis je nevyčíslitelná částka, jako by z toho důvodu, že to mě stojí strašně času, víš, jako já jsem to dal strašně času života, takže jako pro mě ty čísla furt jsou malý. Jo. Jakoby já kdybych to prodal, tak bych to musel prodat za takovou částku, že bych prostě si mohl fakt jako 5 let, jako nic, 7 let nic nedělat. Jo. Že bych prostě, ale ta částka je furt malá v dnešní době, než abych to prodal. A já to neprodám ani, kdyby to bylo ani nevím za co. Jo. To prostě já nevím, víš, já už jsem bohužel, to je pro mě to je životní styl. Jo. Jako pro mě to je, já si musínám, já si stávám, jo. Bohužel už jsem tak nastavený. A já, když nedělám, tak jsem strašně unavený. Jo. Já jsem prostě, bohužel jsem jako na to jsem workaholic, já jsem dřív byl strašně jako na práci línej, protože jsem měl nastavený, takže jako chci dělat fotbal a nemůžu dělat 2 věci najednou, prostě tak jsem to jako měl. No. A pak když jsem řekl, že prostě fotbal teda OK, fotbal už jako nebude, už bude to fakt jako na té úplně amatérské jako bázi, tak prostě půjdu do biznisu. A já než mám biznis, tak to fakt jako se snažím dělat naplno, protože chci se točit, jo. Chci mít jako lepší život, než jsme měli dřív, jako než já, když jsem malej, a chci dokázat jako těm svým lidem v okolí, aby měl lepší život, než jsme měli my, tak to prostě je. Takže prostě budu makat pořád, makat a makat a makat. V čem seš tak dobrý businessman, že jsi dokázal vybudovat něco, co už i nabídku ohodnotili přes mě? Ale asi člověče to svý pracovitostí, no. A nejsem neodbytnej strašně, víš, jako prostě mě jakoby neodbytnej a prostě držka, no. Prostě mám jako fakt jako držku, tak ty to víš. Jako prodejce, no, jsem prostě, ne, já mám jako držku, prostě já stojím si za svým, víš, jako prostě dokážu to vykecat, jakoby, jo, to svý pravdu prostě dokážu tomu člověku vykecat tak do hlavy, tak i ty konkurenci, jo, a prostě když vidím nějaké, jakoby něco, co mě jakoby vadí, tak prostě nestojím někde v rohu, ale prostě se prostě postavím a prostě jdu proti tomu, no, proti proudu. Jo, a prostě jsem takový, no. Já asi nebudu nikdy jiný. I ve fotbale mi to jako občas škodí, ale prostě takový jsem, takhle jsem se narodil, takovou mám takový chování a takhle prostě už musím to dotáhnout takhle, no prostě. Bohužel, a nezměním se, bohužel snažím se, ale nezměním už. To už nejde. Okay. Co byla biznisově nejtěžší chvíle, kterou jsi musel projít? Tak hele, ale já to dělám 5 let, tak si vím, že z toho jsou pak 3 roky byl covid. Teď byla inflace obrovská. No a covid. Některým firmám to pomohlo. A ale mě to, ale mě to hodně přes net, ne? Jo, ale já jsem přes, než byl covid, tak já jsem neměl e-shop. Jo, já jsem neměl jakoby e-shop, já měl 2 prodejny, jednu jsem měl na Žižkově a druhou jsem měl na Plzeňský. A tím covidem jsem se jako rozhodl, že půjdu jakoby do e-shopu. Jo, a jakoby z těch prodejen jsem udělal spíš výdejní místa. Jo, jakože prostě jsem tam, mám tam spotřebiče a když co když si kdo objedná, tak buď to jako posíláme z toho výdejního místa do dopravní společnosti, anebo si to jdou vyzvednout. Jo. Takže jakoby jsem jakoby nějaký náklady šly strašně jako dolů, samozřejmě logicky, ale ten e-shop je víc práce daleko. Jo, furt tam musíš hledat, jakoby hlídat ceny, furt musíš přidávat ty produkty, jo, hlídat si nějakou skladovou zásobu, co ty máš, a dokupovat zboží, a je to fakt jako náročnější, než když máš ty prodejny. Protože tam ty spotřebiče ležej a nemusíš se o ně starat, ale na tom e-shopu se o ně musí starat každý den, jo. Protože ta konkurence změní cenu, tak ty to chceš vyrovnávat, jo. Protože fakt jako furt rozhoduje ta cena. Jo. To jsou věci, které ty musíš dělat manuálně. Musím, a to jsem jakoby už delegoval na ségru, takže to se o to stará ségra, když jsem to dělal všechno úplně sám, a teď už je to jako o to stará ségra, jako bez ní bych už to jako teď v tom masivu, co mám, tak bych to jako vůbec nezvládal, jo, ale jako do budoucna taky jako přemýšlím, jako by k tomu dal přijmout, aby jakoby se staral jakoby o nějaký další věci, jo, o nějaký spíš marketing, jakoby ten
Facebook, Instagram, což je taky potřeba hodně, ale zatím se o to teda stará ségra, zatím se to snažíme, aby to ségra jakoby zvládala. Jo, tak ona má taky děti doma, tak jako tak trošku jako vycházíme stříc, tak aby, protože má malý děti, tak já chci, aby se prostě ty děti vyrůstaly s mámou. Jo, prostě ona měla jednu práci, kdy odešla v 8 ráno a přišla ve 22. Je 20, no tak jako to nebyla s těma dětma vůbec. Já jsem prostě řekl, že to neexistuje, že prostě bude dělat u mě a ona dělá jakoby 3 dny u mě v práci a 3 dny z domova, jo, dělá jakoby je home office a dělá na počítači, což jakoby stačí, nemusíš jí mít jako pod dohledem a koukat na ní, co dělá nebo nedělá. Jo, takže ona si to zapne, kdy chce, vypne si to, kdy chce, hlavně má prostě se stará furt o ty děti, což je prostě jako základ, jo, protože pak ti to dětství těch dětí strašně jako unikne mezi prstama, jo, a ty jakoby jej nevidíš a ty bys si aspoň měl nějakou práci, která ti jakoby zabezpečí, takže je OK, jo, ale za ty částky, co jako tyhle ty společnosti dávají, tak to je něco hroznýho, jo, to prostě u mě si vydělá 2x tolik a má jakoby, má pohodu. Co ses musel naučit, co jsi neuměl? Jo, musel jsem se naučit komunikaci s lidma, jo, jakoby strašně komunikaci s lidma, jakoby, ale mě to naučilo tak jako přes telefon za prvý a za druhý prostě jakoby, když řeknu jednoduše, prostě jakoby je nechali vyslechnout, jo, jakože prostě oni ti povídají a ty nemůžeš jakoby hned skákat do řeči, víš, musíš jim nechat vyslechnout. A pak jako samozřejmě, jak už jsi odborně v tom tak znalej, tak jakoby už jim můžeš, jakoby, tak se s nimi tak bavíš jakoby na úrovni, ale musíš je prostě nechat vyposlechnout, jo. A jakoby ta trpělivost, je to strašná trpělivost, jo. Jakoby tady to není jako hned, že tady jakoby přijdeš, otevřeš krám a seš milionář, jo. To fakt jako strašně dlouho trvá. A pracovitost, no, jako furt pracovat každý den. Nikdy se mi ale nechce, taky se mi už jako občas nechce vůbec, ale nestalo se mi za 5 let, jako abych nepřišel snad jeden den do práce. Jo, jako když to řeknu jako normálně. Samozřejmě jsou tam nějaký víkendový jako akce, jo, ale víš, jako nebo něco, že ještě třeba na 2 dny s klukama do Říma, na fotbal, OK, ale nic se mi nestalo, že bych jako nebyl funkční jako po dobu 5 let. Jo, každý den jsem prostě online, každý den. Je to jako náročný, je to fakt pro práce. Jsi nikdy nebyl týden 14 dní pryč? Byl jsem fakt jako 3-4 dny maximálně. Jo, ale měl jsem zabezpečený přesně biznis jako přesně, jakoby na telefonu jsem non-stop. Zabezpečím si na 3 dny jako lidi, aby tam by vyskladňovali, ale jinak ne. Což je jako potřeba. Teď už je to období, že bych fakt jako potřeboval už jako fakt jako na 14 dní jako úplně vypnout. Ale jak to prostě už mám ty zákazníky na to telefon, já to mám na osobní číslo, víš, jakoby, jo. Takže já to telefon osobní číslo jako nemůžu vyhodit jako do koše a musím prostě mít jakkoliv. Jo. To byla věc, kterou si vlastně na začátku udělal a pak už to nešlo no, vzít zpátky. Přesně tak, no, prostě já jsem to vykonal na to osobní číslo, já to vůbec nedošlo, víš, já jsem vlastně jako nevěděl, co z toho může vzniknout. Jo. A teď už to osobní číslo jakoby nemůžeš jakoby použít takovým jako osobní, takže já mám jakoby na ty všechny biznisy a na to všechno mám jako osobní, takže prostě mě volají jako, ale mě volají lidi třeba o půlnoci v neděli, jo, jakoby, no. Jako protože jako je tam víc, co máme třeba na tom našem e-shopu, jako že jsme našli lepší cenu. A já už jako vím, kdy ty lidi jako hledají. Jo? Jako už prostě poznáš, jako by lidi málo nakupují pátek, sobota, hodně neděle a jako v neděli večer jako by prostě ty lidi si k tomu sednou a hledají jako by, jo, ceny. Ale jako včera se mi zase třeba například včera se mi stalo, že mi byla pán 22.37. Jo? Jako teď jako nemeš to samozřejmě, jo? Ale jako se ptáš, jako je to normální, ale musíš to, víš, jako prostě to, ale je to tak, no. Ale prostě, to je to, co je to, ty dáváš navíc. No, je to právě to, co si dáváš navíc. A já bych si to nevzal ten telefon, tak já bych jako byl strašně na sebe naštvaný. Víš, jako, že prostě teď nevíš, kde na té druhé straně. Že? Teď jako teď prostě to je prostě. A hlavně ty musíš začínat přesně od toho biznesu těch malých a pak se dostane tím větším. Že? Jo, jakože některý vidím ty lidi, jak jako, no jo, a to je za 2000 jako objednávka, víš, jako, ale to je blbě, že jo. Ty právě na těch 2000 začínáš na tom zákazníkovi a můžeš skončit na 100 000. Jo, a přesně ten zákazník začne si koupit něco malého a potom si koupí něco většího. A tobě volají lidi, že to našli někde levnější? Ale buď mi volají, nebo napíšu na chatu. A jakoby pro mě samozřejmě lepší, když mi zavolají. Jo, je to prostě pro mě všechno lepší, než mě, já jako moc nemám rád psání těch e-mailů, jo, to jsou prostě ty e-maily, to je strašně zdržování. Jo, to je furt si přepisuješ někým e-mail, to je pro mě úplně něco, jako by to mě úplně drásá, to mě úplně ničí. Jo, když si prostě s někým píšeme e-maily, víš, jako když ti napíšu telefona, tak jsem až za 2 minuty vyřešený, jo. A nebo na chatu nám píšou, jako teď je to hodně jako tak nastavený, že ty lidi fakt jako hledají každou korunu. Jo? Dřív prostě neřešili 200, a teď už řeší fakt už i ty 200, což prostě je chápu. Jo? A hádají se fakt i o 50 korun. Jo, fakt se hádají o 50, ale fakt jako do mrtě jako se hádají jako s tebou. Fakt jako, že prostě, pokud se to nezmění ta cena, tak my to prostě nechceme. Jo? A hlavně u nás jako výhoda, jako, že proti té konkurenci my nemáme spoplatněnou jako dopravu. Já mám dopravu zdarma.
Od jakýkoliv částky. Já mám od nuly prostě zpoplatněno, což je jakoby obrovský jakoby taky jakoby režijní náklad. Je to fakt jako velká částka, kterou já jakoby ze svý marže dávám jakoby do zákazníku zpátky. Jo. Je to konkurenční výhoda, ale je to fakt jako velký granát. Jo. A občas se třeba stane, že jako někomu pošleš jakoby člověkovi ledničku na dobírku, on si ji nevyzvedne. A ty jsi jako fakt jako dost velký jako mínus. Jo. Já to ty lidi nechápou, víš, jako, že prostě někdo si zkusí něco objednat. To tě stojí třeba dvojku. No, přesně jak to říkáš, plus mínus. No. Jako to je fakt třeba plus mínus 1500 za dopravu. Jo. A tak jako ty lidi, jim je to jedno, jo. Jim to prostě nechápou, že ty jako, kdyby ti třeba zavolili, to prostě nechtějí, tak oni prostě nepřestanou brát telefon. Jo. Což je prostě jakoby Česku tak nastavený, že přestanou brát telefon. Ale v dnešní době je to docela, no ne, normální, není to normální, ale je to běžný. Je to úplně běžný, ale samozřejmě prostě lidi... je tam rozdíl v tom, že když si objednáš tričko a nevyzvedneš si, tak to doprava stojí 80 korun. Ale tady, když si objednáš ledničku a nevyzvedneš si, tak to fakt stojí 2000 korun plus minus, jo. Plus minus, jakoby jo, je to plus minus 17, 18, jo, podle velikosti té ledničky. Ale naprvé ta lednička k tobě jede, ta jede zpátky a ty dopravci prostě se s tím ne, jakoby s proměnutím neserou. Jo. Oni tě to tam hážou, víš, mi to prostě fuk. Jo. Takže vlastně ta vlastně lednička těm přijede úplně jakoby krásně zabalená a přijede ti zpátky úplně totálně jako dezolátu. Jo. Takže ty se s ním ještě s těma dopravcema hádáš, to oni, že to není pravda, jo, oni se to nevyzvedla a zase seš mínusu. Jo. A je to furt zase práce navíc. Což jako, a to všechno furt jenom ty se segrou. Furt dělat segrou. Jako, já jsem každou objednávku, kterou jsem v e-shopu jako mi vyndal a je jich fakt jako 10 000, tak jsem prošel mimo rukama. Fakt každou, kterou jsem jako tak jsem zabil a prošel jako mimo rukama. Byl jsem u toho, jo. Já si zboží kontrolu, protože mi to jakoby, vím, jak ty řidiči se k tomu chovají, tak mi třeba i ty krabice, jak ještě trošku balíme do bublinkové folie, aby jsme prostě předešli tomu poškození, jo, protože já ty řidiče znám, jak se k tomu chovají. Já už znám všechny snad řidiče v České republice, kteří prostě vozí tyhle ty velký spotřebiče, jo, na mě, a když se postavím na Plzeňskou, tak já jsem jak na semaforu a jo, čau, víš, jako na 200 řidičů, i tam se jako na mě kouká, jako si myslí, že jsem jako. A já čau, víš, jako že tam prostě ty řidiče všechny znám, jo. Takže jakoby já už mám ten business tak postavený, že já už si dělám jako time management, jo. Já už všechny řidiče mám, takže já nemusím být v té práci 7 hodin, já si tu práci zvládnu za 2 hodiny, protože si všechny volám, jo, a prostě ho nahoním tak jako rychle, aby prostě přijel ke mně co nejdřív, protože já je znám, jo, on řekne, že přijede dneska, on přijede, dobrý, ty mu zavoláš 8 ráno a on přijede ve 4. A ty koukáš tak, když to 4 koukáš, jo, a to tě úplně ubíjí. Takže já už si ty řidiče tak honím už od rána, prostě od rána se probudím a honím se a jsem schopný jakoby online jsem pořád, ale nemusím být na tom výdenním místě třeba 7 hodin. Jo? Můžu tam být třeba do 11, jo? Když si je také nahoním. Já, protože my vyskladňujeme to zboží. Jo? Pak samozřejmě ty lidi tam jako chtějí si tam jít odpoledne, takže my se s nimi jako domluvíme, protože my, když si někdo udělá objednávku, tak my se s nimi jako lidma domluváme tak, že dobrý den, dobrý pane Farkáš, kdy si budete chcete vyzvednout, kde se vám to bude hodit. Jo? Ty řekneš mezi druhou třetí, tak já to nastavím na druhou třetí. Jo? Víš, jakoby prostě jsem tam neplatil zaměstnance, tak jako, že kouká do zdi a čeká od 8 do 3, než ty tam přijedeš. Jo? Tož je prostě to je blbost. Jo? Takže my to tak máme nastavené, takže prostě těma lidma se vždycky domluváme, aby jim to vždycky co nejvíc vyhovalo. I u ty naší dopravy taky, když někam jedu, tak volám 2 hodiny dopředu. A přesně to určuju mezi do půl hodiny jsme tam. Ne jako když ti napíšu jiný společnosti 8.18 a ty jsi se jeden jako úplně zabitej. Jo? A on ti tam přijede 17.59 a ty tam nejseš a nalepí ti na dveře, jsi tam nebyl. No? Napřejte druhý den. No tak to prostě nefunguje. Jo? Ale taky ty řidiči jsou, jim je to jedno. Jo? Ale prostě jak je to moje, tak mě to jedno není. Jo? Já to chci doručit. Jim je jedno, jestli doručí nebo ne, ale já to chci doručit. To je ten přesně ten rozdíl. No? Využil jsi nikdy nějakého mentoringu, co se týče nějakého vzdělávání jako v biznise nebo v nějakém třeba konkrétním aspektu? Hele, mentoring života, ale když to řeknu klidně, ale nejvíc poznáváš lidi přesně jako ve společnosti. Jo? Tam taky se hodně vyposlechneš jakoby v lidi, takže jakoby pro mě jako pro moji osobu je hodně těžký jako přímo nějakou autoritu nad sebou. Jo? Jsem tak prostě už jako, že člověk na ten nedomo, že to prostě těžko koušu. Jo, to fakt jako musí být jako člověk, který fakt jako se z něj úplně hotový, že prostě jako budu, co on řekne, jako budu jako hltat, jo. Ale jakoby tady ten mentoring prostě mezi lidma, no. Já se prostě učím jako mezi lidma, jakoby ve společnosti se učím prostě jako pracovat, no. Pořád, jo. Takže já hlavně se jako i okolo svých kamarádů šikovných jako velice pracovitých, jo. Například Tomáše Platila znáš. Ten taky vybudoval biznis jako neskutečně, jo. S Adamem Trávníkem, jo. To je prostě taky něco neskutečného. Taky to strašně dlouho vydržel, jak jsem s ním na začátku s ním to byl. Taky jako bylo velice těžký, než se dostat tam, kde je. Jo? Taky od něj se taky učím, taky od něj chodím za radama. Jako, že jo, protože od něj beru ty rady, protože vím, že on prošel, co on jakoby sám svůj pílí a svůj vytrvalostí dokázal. Jo? Takže ten mi taky jako občas hodně pomůže v něčem. Ale jinak jakoby nechodím, chtěl bych zkusit začít chodit, ale nechodím zatím. Mm.
Ale knížky, něco takového. Ale knížky, nečtu vůbec, ale knížky, jako za prvý nemám moc čas na to číst, protože ona fakt jako večer, když si k tomu sedneš, tak jako ty objednávky naskakují, protože se o ty lidi staráš, takže je těžké to číst a nečtu zatím knížky. Chtěl bych si k tomu dopátrat, možná by mi to fakt někomu něčem pomohlo, nějaký třeba věslovní zásoby a tak, ale nečtu zatím. Nečtu, což mě mrzí, chtěl bych dokázat to číst, chtěl bych si pomoct někdy, ale zatím to nemám. Nemám to zatím v plánu, ani to nějakou časově nezvládám. Novotný Elektro.cz, do toho fotbal. Jak do toho ještě třeba jsi schopný nacpat nějaký vztahy, rodinu a tyhle ty věci? Těžký, ale jako je to těžký. No. Jako třeba člověka, který se mnou byl, tak obdivu. Jo, jako který se mnou byl. Je to fakt těžký, protože si to hodně nosím domů. Jo, tu práci taky si hodně nosím domů. A to, co mám teď, dělám ten business, tak jako to beru jako své dítě. Jo, jako prostě to je tak jako časově náročný a časově se o to musíš tak starat, že to je jako své dítě. Takže stejně nějakýma jsem prošel, ale je to těžký a já to přiznám, jako jo, to je vina mnou, ne jako nikým jiným, to beru na sebe, jako jsem to fakt jako složitý, jako dost jako vyjít, jo, já jsem jako dost jako náladovej a dost jako těžká náročná povaha, takže těžký, ale měl jsem vztah dlouhodobý a mrzí mě, jak to mi takhle dopadlo, ale byla to mojí vinou, jako samozřejmě, protože já, když někoho něco dělám, tak dělám naplno, jo, ale taky si nekoukám okolo sebe moc, jo, takže jo, je to těžký, ale do budoucna by se to mělo dávat zvládat. Už mám jako věk, jako chtěl bych založit do budoucna taky nějakou rodinu. Jo? Tak je to jako, taky když vidím okolo sebe, všichni mají děti a já mám tady dítě na plzeňský s pračkama, tak to je trošku jako zvláštní taky. No. A jo, ale těžký. Jak dlouho plánuješ ještě fotbal aktivně? Ale tyjo, to je dost těžká otázka. No. Jako, ale taky jsem měl jako už jako chvíli, jako, že se na to vyprdnu. Jo, taky už jsem měl chvíli, jakoby, což jako těžko mě jako kdo řekne, protože jako vidí, jak to tam. Si to nedokážu představit. Jo, ale taky už jsem měl jako v období, že jsem fakt jako chtěl jako už skončit. No. Ale pak mě strašně jakoby nala, jakoby mě strašně, že já dávám góly hodně rád. Prostě to je pro mě jako to mě, a mě to strašně jako, když mám blbou náladu a dám třeba gól, tak jako mě to prostě jako strašně jako posune jako třeba o dva měsíce prodlužuju tu kariéru. A mě je 30, jo, takže jakoby, když pak vidím třeba to Jirku Machorku, který byl taky nedávno, což je jako něco neskutečného, jo, to je, ale nevím, no, jako nevím, chtěl bych hrát dlouho ještě, ale taky musí to mít hlavu a patu, jo, jako nechci to dávat jako přes sílu, jo, abych jako nebyl nikde, jako bych tam jenom stál a kopni mi to na pupek, jo, a tohle to bych už nechtěl, jo, chci prostě být vždycky, jakoby, být vidět prostě a být jako důležitý ten článek toho týmu a když nebudu, tak se na to jako vybodnu prostě už, no, ale nevím, ale chtěl bych hrát ještě dlouho. Jo, teď jsem zase postavený, takže chci hrát ještě dlouho fotbal. Jak se ti líbila teďka sezóna v Pražském Přeboru? Skvělý, ale skvělý. Ta prostě ten Pražský Přebor je výborný. Prostě tam je ta výhoda toho velkého, že prostě fakt jako začneš 10-15 zápas a ve 12:30 jsi doma. Jo, to je prostě něco neskutečného. Kvalita je to taky už posazený jinde, než to bylo dřív. Jo, ta kvalita už je fakt velká. Když bych to jako srovnal, tak je to na úrovni divize A. Jo. Protože teď my jsme hráli třeba s Bráníkem poslední generálku s Komárovem, myslím, ty jsou osmí v divizi, jsme měli šestku. Jo. A ty byly v plný palbě, jo. Jako to byly prostě, jo. Pak jsme hráli třeba s Nespekama, střední Čechy, první místo v té době, když jsme s nimi hráli v zimě šestku. Jo. Jako, takže říkám, že ty lidi jako říkají, že to není pravda, ale ta kvalita toho Přeboru šla strašně nahoru. Jo, šlo to taky prostě tím, jak se za to několikrát bavili, už přišli do pražského fotbalu, do svazu, do Prahy přišli taky peníze, tady ty hráči už tady zůstávají, taky něco dostanou za ten zápas, takže už nikam neodcházejí. A hlavně ta mediální stránka, to je prostě obrovská výhoda proti jako ostatním jako soutěžím. Jo. To, jako, to smekám, jako, co fotbal Praha jako proto dává. Jo. Prostě když se vždycky zeptám kluků, tak oni vědí dřív, jak jsem hrál já, než jak hráli oni. Jo. A to hrajou čufilo třeba. Jo. A to prostě než se dostaneš na výsledky a na soutěž, jako, jak oni hráli a kolik hráli a jak ten zápas vypadal, tak to máš na fotbal Praha za minutu. Což je prostě obrovská výhoda té Prahy. No. A mě ta Praha baví. No. A tady každý, přesně jak to říkal Jirka, mě tady prostě tady každýho znáš v tom týmu. Je to prostě, kamkoliv přijedeš, tak znáš 90% toho manšaftu. Tak speciálně ty teda. No já teda úplně speciálně, no, takže já znám všude všechny, jo, ale baví mě to, chtěl bych tady pokračovat dál, no. Ale musí to mít samozřejmě, musí to mít hlavu a patu, no. Tak to jakoby je ten manšaft, kde bych hrál dál. A jsi teda teďka ještě k dispozici? Jsem ještě k dispozici, pořád, teď je to čerstvý, takže jsem k dispozici. A mám teď jsem si měl tady, jak jsem říkal, dneska jednání a budu mít ještě v sobotu, jo, takže uvidíme. Jako možná to tak spěluje, jakoby jde to tam, kam jsem moc nechtěl z začátku, možná to tak asi skončí, ale uvidíme ještě, no, nechám to tak bejt, jo.
Takže tak. Jaký máš vztah s tátou? Těžký, no, jakoby osobnost má, jakoby, není to úplně táta syn, jako, to řeknu prostě narovně, není to, je to dost složitý, jako mezi náma, takhle. Ale, jakoby, fotbalovej, je to pro mě osobu, je to dobrý trenér, jo, samozřejmě, někteří na něj nedávají, jako, on má speciální vystupování, což chápu, ale už málo trenérů tím dnešní době prostě řekne tak, jak to je, jo, prostě to řekne do očí, nepomluvá ti nikde za rohem a řeknu ti věci tak, jak jsou, do očí, což je prostě mě, teď třeba poslední, jako tady ten rok, co jsem byl, tak mi to strašně chybělo. Víš, jako, že prostě mít nějakého respektovaného trenéra, který prostě i bojí se ho, víš, jako máš respekt, což mi prostě teď jako u nás tak jako úplně nebylo. Jo, a měli jsme tam věci, které prostě v kabině, když to řeknu prostě, jak to je, prostě v kabině, jak ti pláceli po zádech, jsi šikovný a na levice si slyšel, jaký jsi dřevák, jo, což prostě, to, když jsem se dozvěděl, tak to pro mě jako úplně to nejde, prostě, jo, to je proti mý srsti. Já prostě fakt mám radši rád, když mi tohle to řekne ten člověk jako do očí, tak jak to je, jak to cítí, než aby ti jako plácel po zádech a zadem ti říkal, jak jsi jako hrozný, jo, což on ještě umí, no, tohle to je jeden z mál, který prostě umí. Samozřejmě má nějaký tvrdší metody tréninkový, jo, ale jako trenéra ho respektuju, jo. Kde on kdekoliv byl, tak jako trenérský úspěchy prostě má, jo. I když se na to podíváš na tu Čavku, jsou na 6. místě, to taky jako, jo, tak jako to je super. Pozor, jo. To jako když jsem pamatuju vždycky Čavka, když byla dřív v Přeboru, tak to bylo vždycky opadáka, jo, okamžitě, jo. A on to s ním vytáhnul, má i zajímavé výsledky, má tam zajímavý hráče, takže trenérský super. Ale jako lidsky máme jako jiný vztah než táta syn, prostě tak to prostě řeknu. Jo, je to s náma složitý. Jak budeš teďka při vyjednávání o příštím angažmá moc řešit peníze? Ale dřív jsem je řešil hodně, protože jsem se tím jako víceméně jakoby hodně jakoby přeživoval, že mi to jakoby dost jako dělo třeba 70% mýho rozpočtu, co jsem jako vydělával, jo? Protože já platím jako nájem, jo, už dlouho strašně, jakoby, já už fakt jako žiju strašně dlouho sám, takže já vždycky jsem potřeboval, a Praha víme, že není jako lepná záležitost, jo. Takže já vždycky jako říkám tím klubům, kde jsem, že aspoň prostě přidám něco nájem. Ale teď už tolik jako ty peníze jakoby neřeším tolik. Samozřejmě někdo si vždycky o mě opovídá jako tohleto. Proto se na to ptám. Jo, ale protože umím si to vyjednat, jo, prostě si to umím vyjednat. Neříkám, že si to neumím vyjednat. Učím to jako lidi okolo, že si by mě vyjednat peníze, ale už to není alfa omega to. Jo, já potřebuji spíš, aby mě ten fotbal bavil a ta kabina, a aby prostě mě to bavilo, aby chodil jako rád do té kabiny, jo, což jsem na Bráníku měl. Jo, prostě na Bráníku super parta jako v kabině, výborná, jako fakt jako jsem strašně rád, že jsem to s nima zažil. Mrzí mě to, jak dopadlo. I když si možná myslím, že to tak jako dopadnou nemělo, možná to tak jako je to možná blbě, jo. Myslím si, že ty čísla, co jsem měl, jako mám dobrý, ale OK, jo, takový fotbal, mrzí mě to, půjdu dál, ale přesně chci tak, aby mě ta kabina bavila, protože ta kabina to dělá, jo. V těch nižších soutěžích jako těžko už se naučíš něco na hřišti, jo, tam musíš jít do té kabiny, aby ti to bavilo. Já jako tam ti nás nenaučí jako kopnout pravou nohou, jo. To prostě už tě nenaučí nikdo, jo. To už jsi tak jako víš, ten vyprofilovaný fotbalista, že už je těžko naučit nic víc, jo. Maximálně fyzicky tě nabuští, ale co tě naučí trenér ve 30 letech? Nic. Víš, jak to myslím, prostě, no. Tady to prostě tak je, no. Takže už jako nelpím úplně na tom. Samozřejmě úplně zadarmo to taky nejde hrát, ale finance už nejsou alfa omega toho mýho jako další angažma. Zdraví ti drží? Drží mě zdraví, musím zaťukat. Mám jako problém trošku s kotníkem, trošku jsem to přechodil, jo, že jsem kvůli své práci, jsem jakoby dřív jsem si sundal sádru, že jsem měl za 14 dní, když jsem měl 6 týdnů, takže trošku jakoby to doléču, ale jako zdraví drží, jo, jakoby, tak já jsem jako prostě větší postavě, no, jakoby já spíš rozdám, no, jakoby, ale dřív jsem okolo víc do toho skákal, než už teďkon se snažím jako spíš vyhybat těm soubojům, protože dřív jsem byl jako dost jako doznámej tím, že jsem tam jako byl jako dost jako odporný vepředu, jo, ale teď už se snažím trošku jako vynechávat ty souboje, mě to fakt bolí a já ráno fakt se musím už probudit prostě do té práce. O to víc, co si teda ubral na soubojích, mi přijde, že umíš být ještě víc nepříjemnej slovně, minimálně co se týče nějakých potyček se stoperama a... To, ty jsi možná byl toho součástí, teď nedávno asi. Jasně, to jsem byl ale, úplně ale, jako to má... jedno ucho. No, to máš pravdu. A zajímalo by mě, jestli to je věc, kterou děláš, že tě to baví, nebo je to taktika, nebo jsi prostě takový, ale na zápase seš zblázněnej. Ale jsem zblázněnej pořád, ale už ne tolik, ale tohle to jakoby mám poslední nebo víc a víc, jako jo, protože jak jsem starší, tak vím, že když tě jakoby brání ty mladší, tak jako se dá dost jakoby pomoct tímhle tím, jo, jakoby dost tím jakoby těma kecama se dá pomoct, jo, protože mě jakoby těžko ublíží, jako mě jako, na mě jako už se nic nenejde, jo, jako mě furt, jako mě už nikdo neurazí, jako v tomhletom, jo, ale
teď si tím pomáhám, jak kdy, pak už se omluvím, jo, jako omluvím se, ale pomáhám si řečma hodně, no, jako protože jsem, já jsem nežral v větších soutěžích, tak taky to bylo, jo, a bylo to furt, ale jako to bylo, jako ještě bylo daleko hůř, jako jo, tady, tam se napadaly rodiny a tady toto, já jako tady ty věci nedělám nechutný, jo, já prostě hokej se mám prostě se snažím zničit, jo. Ale dělám to, no. Dělám to a budu dělat pořád. A budu dělat víc a víc, jak budu starší, no. Prostě tak to je, no. Já teda teď v tomhle případě nechci jako jmenovat, kde jsem to slyšel, ale jako je to potvrzený, že jsou i týmy, kde si normálně jako na soupeře zjišťujou, co mají jako říct některým hráčům, ať už nebo přítelkyni a podobně. Jo, to děláme. Aby se jako... Je to tak. Jako hlavně, jako, jak já znám mraky lidí, tak já už ty jako informace mám, jo. Takže já už je vím, takže... Ale jo, děláme to. Je to výhoda, no. Je to prostě, chceš vyhrát, jo. A to je další výhoda, která jako je dovolená. To není nic zakázaný, jo. To je prostě fotbal. Je to o osobnostech. A když máš osobnost jakoby menší, křehčí, tak jako ten souboj musíš vyhrát i tady. To je prostě tak to je, no. Bylo to i v tom Německu? Ale bylo, ale v začátku jsem tam vůbec nerozuměl. ale bylo, no. Bylo to hodně, ale tam to bylo jakoby ošklivý, jo. Tam to prostě oni jsou jakoby poškliví, jo. Jako oni když nadávají, tak je to ošklivý, jo. Prostě vypadají ošklivě, bojí se jich, tam se jich jako spíš bojíš, jo. Je to něco jiného, ale bylo to tam hodně, jako furt to tam bylo. Jo? A bylo to daleko víc než tady. Mě tam se dal taky vojný peníze, když jako víš, jako tady jsem jako, když to neřeknu blbě, ale tam se dal fakt jako velký částky, třeba ty prémie, to byly fakt velký peníze, jo, takže to fakt jako bylo. A většinou já se nacházím na pozici útočníka a většinou jako by ty důležitý hráči jsou vždycky stoper, jo, nebo víš, jak to myslím, kapitán většinou, takže tyto vždycky ty hádky byly mezi náma, jo, to bylo standardní a bylo to hodně, jako by, a bylo to daleko víc než je tady. A za hranou občasy, jo. Ale samozřejmě ty jsi byl pro ně, jakoby, ty jsi pro ně, jako v Německu jsi pro Čech, jakoby Čech, pro ně jsi jakoby, s prominutím jako takový jakoby menší jakoby národnost, jo. Takže jsi pro ně jakoby, takový podřadný typ, jo. Takže oni tak prostě berou, oni jsou jakoby, Němci jsou pořád, jsou jakoby, pro ně to jsou největší stát, jako největší, nejlepší lidi na světě. Jo, takže oni se taky chovají na hřišti. Utkvělo tě něco v hlavě konkrétního? Ale utkylo, ale to tady jako to je těžko to tady říkat, jo, to jsou jako věci, ale spíš jako na rodinu, víš, jako to jako, a na to jsem já jako dost jako háklivej, jako když jako člověk ví prd, tak to mě dost jako urazilo. A to jako občas jsem měl jakoby takový záblesk, jakože jako mimo jako fauly a takový jako ošklý věci, jo, což jako teď už jsem se k tomu hodně vyvaroval, ale to mi dřív mi vadilo, teď už jako se s tím dokážu hodně srovnat, ale dřív to bylo jakoby, hodně mi to vadilo, teď už je to v pohodě. Ale tam to bylo hodně ultra nechutný. Jo? Tam, ale bohužel tak to je nikdy. Ale po zápase jsme si dali ruku a to chce na hřišti, jak je na hřišti. Tak to prostě je. No. Co po fotbalové kariéře? Budeš chtít zůstat u teda tý hráčky, jestli budeš chtít u fotbalu zůstat i dál? Ale teď jsem nad tím přemýšlel nalečko nedávno. Ale jo, teď jsem nad tím přemýšlel. Ale nikdy jsem nechtěl být trenér, jo. Ale teď jsem teď měl taky, mám trošku mám jako jakoby v hlavě, že bych možná jako pak zkusil dělat jako trenéra, ale jenom jako chlapu, jo, jako prostě děti jsem trénoval na motorletu, když jsem byl jako s fanduhákem, tak jsem měl děti, což na to nemám trpělivost, jo, to prostě přiznám, na to mám fakt jako málo trpělivosti, ale možná se stane to, že bych jako chtěl být trenér nějaký jako dospělý kategorie, no, ale jakoby na nějaký aspoň jakoby jako úrovni trošku, jo. Dřív jsem si trošku jako myslel, že bych mohl být jakoby manažer, jakoby okolo týmu se pohybovat, víš, jakože schánět ty hráče, prachy a tedy a tedy. A teď trošku jako uvažuji nad tím, že bych mohl být trenér, ale samozřejmě to se každý rok mění, jo. Jo, ale nad tím manažerem, jakoby tím manažerováním toho týmu, toho jako A týmu, tak to bych chtěl jako někde dělat. To by mě bavilo strašně. Schánět přesně ty peníze a ty hráče schánět, víš, jako chodit s nimi na ty schůzky, když jako víš, jako, jo, a víš, jako, a víš přesně jako, když jsi byl takový hajzlík, jako jsem byl já úplně kord jako na tohle, tak jako těžko těch dost překvapí věcí. Jo. Jako já když chodím s těma lidma třeba na ty jednání, tak jako oni jako jsou úplně hotoví ze mě. Oni si říkají, co se zblázil. Říkám, ne, tak to prostě bude, nebo to nebude, tak to nebude. Víš, jako, já tohle jsem jako dost, jako, a to jsem přebolí na ty jednání, to mám dobrý. To, jako, to bych jako mohl vyučovat, někdy bych se na to mohl jako knížku nějakou mohl napsat na tom vyučování. Přesně tady ten hráč, jakoby, ty lidi nižší soutěží. Jo. To je prostě, umíme si o to říct. No. A kdo si o to nemí říct, tak je to jeho chyba. Jo. Pak jako, když ty lidi brečejí a ty máš víc tamhle a tamhle, ale to je prostě chyba, to jestli ty o to nemí říct. Jo. A to jsem prostě musíš taky samozřejmě učit, taky jsem se to učil. Taky pan Kubert, jako mi taky mě nechal. Jako dřív, jako mě taky nechal na holi, jo, taky mi dával strašně málo. A pak jsme si nějak domluvili a pak jsme tam byli spokojení oba dva. Bylo taky super. Hele, tím, že máš takhle zkušenosti z fotbalu, z biznisu a tak, máš nějaký rady pro třeba ty mladší? Jako myslíš, jako po sportovní stránce, jako po fotbalu, to asi u mě úplně ne, to já nejsem úplně takový fotbalista, tak u mě není úplně.
Hale, ale určitě jako hale, začít jako dřív než ostatní, jo, jakoby už jako v těch, já když jsem byl, že já jsem mladý, že nebyl tak jakoby šikovnej, já jsem byl prostě strašně hubený, když jsem malý. A v 15 letech jsem prostě začal posilovat, ale jako vlastní vahou. A já jsem dělal každý den 200 kliků, 200 břicho, 200 záda. Jsem dělal každý den od 15 do 18 let. Pak se ze mě stalo jako takové trošku větší bestie. Jo. A to je prostě to, když tomu dáš víc, tomu fotbalu, tak se ti to vrátí. Vždycky se ti to vrátí, ale musíš přidávat víc tomu fotbalu. A v dnešní době si myslím, že ty mladí kluci jako jim stačí talent, víš, jako že nemusí tomu přidávat taky ty ostatní věci, což je prostě blbě. Jo? Já si myslím, že prostě, když tomu víc dáš, tak vždycky se ti to vrátí. Ale tyhle ty mladší kluci, tyhle ty mladší generace, než už jsme my, tak lpí hodně na tom talentu. Oni toho talentu mají vždycky strašně moc, jo? Jakoby víc jako například já jako žádný fotbalista, ale zase pak nemají nedělat tyhle ty věci okolo, které pak jako rozhodují. Jo? A v té dospělé kategorii, když jsi dobrý v mládeži, tak ty to víš sám, tak je to prostě něco jiného, když pak jdeš do těch chlapů. To je jiný sport, to je prostě úplně jiný fotbal. Když ty jsi prostě dobrý v mládeži, tak je není jako by není zaručený, že budeš dobrý v chlapech. Nebudeš prostě dobrý, když potom nedáš víc. Jo? Je tam ten trichtýř jako úzkej, no. No, tam, úplně, tam, jako tam fakt neprojde tolik jako frajerů, který si myslí, že když vidíš v mládeži, no, ten je výborný, ten by mohl hrát jako druhou ligu, když to tak vidíš, tak pak jde do chlapů a úplně zanikne. Jo? A pak i se stává se, že za dva roky skončí s fotbalem, protože nedokážou utáhnout tu tíhu toho, že byli dobrý v mládeži a každý je plácal po zádech, tak v chlapech jsou jakoby na lavice. Jo? Takže prostě tam hodně lidí jako skončí. Takže jakoby hodně přidávat si. A hele, já tvrdím jako u sebe, hlavně jakoby nebejt jako tichý, jo? Jako prostě bejt, stát si za svým názorem prostě a říct, jo? Jako, já úplně nesnáším lidi, kteří prostě jako kejvou hlavou, víš, jako a prostě přitakávají a za rohem říkají, no já bych tohle, tak prostě se postav a řekni to. Jo. Samozřejmě ne, ti to nepomůže, ale prostě buď svůj, jo. Teď to je prostě, ty chceš jako charakterizovat tu osobnost, ty chceš jako budovat tu svou osobnost, tak za ní stůj, jo. A nechceš vyprofilovat tebe ten trenér, ale ty chceš se profilovat sám. A to je jako by třeba v těch jiných ligách i v tom Německu, tam přesně jako ty osobnosti, ty chtějí ty osobnosti. Myslím, že mně přijde, že ten český fotbal, my nechceme osobnosti, my chceme prostě stroje, roboty, aby prostě 90 minut běhali. Víš, jako nechceš osobnost, ale většinou si vím, že ty diváci chodí na ty osobnosti se dívat. Víš, jak to myslím, ty chodíš na, ne na tohle, ty chodíš na ty hráče určitý. Teď tebe baví, co udělá něco navíc, jo. Ty nechceš prostě koukat na stroje fotbal. Ty chceš vidět tyhle ty věci, i ty excesy okolo, i ty keci, to tě baví prostě. Tak jako i Řepka byl také zajímavý i tím letím. Tak to prostě je, ale přesně, hele, přidávat si a zůstat svůj, jo, a nechtěj prostě, aby tě nikdo prostě držel zkrátka, to je prostě špatně. Dobře. Já si myslím, že... To asi dost. Stačilo. To asi dlouhý. Asi. Využiješ závěrečný prostor k něčemu, nebo se zvyždímal úplně? Ne, využiju, hele, ničemu, zavolejte, dovolíme se. Jsem dobrý u kabiny, po zápase výborný. Dovolíme se na fotbal a prodávám pračku. No, prodávám pračku ze slevu, hele. Jo, dávám nějaký slevý kupon. Co tě jede nejvíc z těch spotřebičů? Hele, to je roční období, jo, teď chlazení samozřejmě, protože léto, tak jakoby to se dělí jako na roční období, teď je nejvíc ledničky. Pak, jakoby, když máš zimu, tak sušičky, že jo, protože sušit, lidi to musí sušit vevnitř, jo, ale to je období. A pračky, to je pořád, ten non-stop pračky. Jo, a protože ty lidi se k tím pračkám neumí chovat. To je jako, když vidím ty lidi, si koupí pračku za 5000 Kč, on si myslí, že vydrží 15 let. Víš, jak to myslím? To má pračku na 5 kg prádla a hodí tam 6 dek. Jako, víš, jako, pak já tam občas jezdím jako na ty koukace, na to říkám, paní, ty to deka leze z toho okna, jako, víš, jako z toho okýnka. No, ona, no, já musím, to je 5 kg, no, není to prostě 5 kg, musíš taky k tomu starat. Jo, ale jezdí ale nejvíc pračky a podle období. Teď jsem začal dělat ty televize a telefony trošku, no, se snažím. Jo, jako jak říkám, já dokážu se na to všechno. Řeknu tak jednou, jaký vexlák, no. Prostě tak to je, no. Jo, prostě se ti otvírají oči, samozřejmě logicky, když ti víc toho prodáváš, tak se k tobě jakoby naklánějí ty firmy sami. Když jsem ty firmy obcházel já, teď už jako je to více mě to, že si ty firmy jako vnucou mě, abych jim prodal jejich produkty. To je už je prostě hezký, že to máš takový pocení té práce, no. Dobře, tak já ti strašně moc děkuju za rozhovor. Nemáš zač? Tak díky.